Děkuji vám, přátelé. Je mi velkou ctí a jsem rád, že jsem mohl napsat historii hasičského sboru v Češnovicích. Domnívám se, že je to kniha, která se po přečtení neodloží. Vždy se k ní budete vracet, neboť tam není jen historie, ale i tabulky, s kterými v budoucnu lze stále co srovnávat. Jsou tam fotografie současníků, starších i mladších, a každý si časem rád připomeneme, jak kdo vypadal před léty. V knize je velice podrobně zachycena veškerá činnost hasičů, takže by mohla mít i název Hasičská kronika SDH Češnovice. Stránek má zhruba 200, jsou na křídovém papíru 80 fotografií, z toho více jak 20 barevných. Vazba šitá, desky laminované, křídový papír, fotografie nejsou žádné černobílé, ale duplex, tedy zase něco lepšího navíc. Knize bylo po této stránce dáno to nejlepší, co jí lze dát. To ale není moje zásluha, je to zásluha vedení sboru a ochotné tiskárny. Ale snažil jsem se i já. Do textu jsem vložil údaje a příběhy starých pamětníků, z nichž mnohé nebyly zatím nikde zapsány, tedy ani v kronikách nejsou. Dále jsou zde zmínky o lidech, kteří v obci žili, ale i o nás současnících. Též historie obce je tam, neboť činnost místních hasičů, stejně jako jinde, vždy byla a je velmi úzce spjata s jakýmkoliv hlavním děním v obci. Za značný podíl na vzniku knihy děkuji v prvé řadě vedení sboru dobrovolných hasičů v Češnovicích, které mě navíc v rozsahu práce nijak neomezovalo, ani mi nikdo nedoporučoval, co tam má či nemá být. Dále děkuji místním pamětníkům, bez jejich velice cenného vyprávění a starých fotografií by kniha asi také nevznikla. Poděkování patří i svazku obcí Blata, jenž vydání knihy podpořilo. Poděkování patří i obecnímu úřadu Pištín, inženýru Zdenku Brožovi, inženýru Václavu Hrachovi a grafickému studiu Fibis, kterým osud knihy nebyl lhostejný. Obzvláště děkuji tiskárně za krásnou podobu knihy. Starosta sboru Václav Novák má na vzniku a podobě knihy také značný podíl, neboť před vlastním výtiskem bylo nutné ještě několik záležitostí stále řešit a on dojížděl do tiskárny a vzniklé problémy ke spokojenosti všech vyřešil, takže mu také děkuji. Když jsem v tom děkování, děkuji i našim předkům, kteří si zvolili termín pouti na svatou Anu, tedy 26. července, anebo, jak zde platí pravidlo, nevychází-li tento svátek na neděli, platí zde pravidlo prvou neděli po uplynutí tohoto svátku. Druhá polovina měsíce července bývá velice krásná, každoročně zde na návsi rozkvětají a voní lípy, v požární nádrži Malá strana ještě před několika lety v tento čas krásně kvetly bílé a růžové lekniny. Vonily zde i Vltavy, jejich senoseč a sučení připadal také zhruba na tento čas. Pro zemědělce je to čas žní, navíc o zdejší pouti již řadu let zde krásně vyhrává dechová kapela Babouci. No, zemský ráj to na pohled, ale i v praxi, takže děkuji i Pánu Bohu, že jsem se v Češnovicích narodil. Děkuji a vracím slovo. Tady tady pan historik Jan Celetka, děkujeme. A já si myslím, že u této významné příležitosti by si 100% zasloužil dostat slovo také pan inženýr Tomáš Jirza. Vážené dámy a pánové, vážení sousedé, pane starosto, druhý pane starosto sboru dobrovolných hasičů, co říct ke křtu knihy Historie sboru dobrovolných hasičů v Češňovicích. Včera jsem mimo jiné byl na slavnosti 80 let baráčníků ve Velešíně, bylo tam asi 15 různých sdružení baráčníků z různých jihočeských měst a v průvodu nesli prapory, historické prapory, a na těch stuhách byly napsané takové, a někdy se nám to zdá jako fráze, rozvíjej odkaz předků. Já si myslím, že to je to nejdůležitější, co my tady na světě můžeme dělat, rozvíjet odkaz předků. Pak tam měli baráčníci napsáno miluj svoji vlast a další taková krásná hesla.
Ráno jsem byl v kostele v Šeditíně, protože tam mám vedle chalupu, tak tam v neděli jezdím a uvědomil jsem si, jak nejvíc historie a nejvíc k tomu rozvíjení těch památek nám zachovalo křesťanství. A jsme u dobrovolných hasičů. A co vlastně hasiči dělají? Oni přece taky udržují odkaz předků. Já bych se sadil, a pan Seletka to může potvrdit, že mezi dnešními hasiči jsou lidé, jejichž tatínek byl hasič, jejichž dědeček byl hasič a pravděpodobně jejichž pradědečkové tady zakládali ten hasičský sbor. A když budeme upřímní, tak ono, ty sbory dobrovolných hasičů nejsou jenom o tom a nejsou o tom hašení. Jsou o té společenské složce, jsou o té všeobecné pomoci, jsou o tom pomoci blížnímu, být připraven, když je cokoliv potřeba a samozřejmě, když je potřeba i hasit. Takže všichni ti dobrovolní hasiči také rozvíjí odkaz předků, takže s tím bych se připojil ke křtu té knihy, že rozvíjí a udržuje odkaz našich minulých a posílá to do budoucna a až tady nebudem, tak si pane Celetko naši děti budou listovat v té vaší knize a budou se dívat, jak to vypadalo v tom na začátku 21. století. Děkuju vám za tu knihu. Dámy a pánové, krásné počasí, pán Bůh vám přeje, přeju vám hezkou slavnost a hezký večer. Děkuji. Tak musím tedy říct, že ani tentokrát pan inženýr Tomáš Jirza nesklamal, protože je opravdu výborný řečník a já se klaním, a protože těchto řečí v rámci těchto dnešních oslav není rozhodně nikdy dosti a protože jste se dnes tady v Češnovicích dočkali i skvělé expozice hasičské techniky, tak bych chtěla vyzvat některého z pánů hasičů, jestli by také ke křtu téhle skvělé knihy neřekli pár slov.